Lení, prosím tě, zase posloucháš jenom hudbu. Teď máš číst tu povinnou četbu. Mami, já to stihnu. Prosím tě, ale za chvíli, to už je den, dva, jak to chceš stihnout, když jsi ještě nezačala. Víš, že odlétáme na Dovču. Tak jo. Tak dobře, víš, že musím jít chystat. Pod fialovou vlajkou? Co to je za blbost? Koho by to mohlo bavit? Možná Láďu. Kašlu na to. Ty Leno, to nemyslíš ale vážně jako. Ty si ještě pořád nečteš? Teď já už mám všechno nachystané. Jak to chceš stíhat? Já to stihnu, neboj. Já už ale fakt mám strach. Takže okamžitě začni číst. A fofrem. Dobře, tak už si začnu číst, no. Jde to sem? Vik? Vik? Aha, líčidla. Ježišik, kde to jsme? No, když se to postavil z toho, z dřeva, jako tak by to nevypadalo tak špatně. Tuhle jsem letěl do New Yorku, hned vylezuli mi párko. V ponožce koukal jsem na ně, cítili chemické zbraně. Pak se to rozjelo ze svahu, řekli mi, že prej mám nadváhu. Pasažéry, co mají špeky, vozí jen na kratší štréky. Příjemný let, na ten nezapomenu jen tak hned. Příjemný let, dřív než v New Yorku byl jsem tu zpět. Příjemný let, na ten nezapomenu jen tak hned. Příjemný let, na ten nezapomenu jen hned. Vážení cestující, chtěl bych vás jenom upozornit, že ti, co nezažili ještě bungee jumping, tak se na něj můžou těšit, protože nyní naše letadlo troskotá do prostřed oceánu nebo na nějaký opuštěný ostrov. Děkuji, mějte se hezky, přeji hezký den. V klidu, to bude asi sranda, jo. Všechny cestující upozorňujeme, že toto není sranda. Počkej, koukej, A to je prča! Kde to jsme? Panebože, moje vlasy! Co to? Bože. Prčí, jak se to mohl zbavit? Kde to jsme? Nežaškujte a pojďte za mnou. Já nevím, ale podívej se na moje vlasy. Prostě to tady neviděl. Tady nezapadne žádný. Jestli je to jenom les. Blbej les, to by křoví. Já chci domů. To by nezajímalo, kde jsme. Já jsem ani včera. Měla jsem krásný nechtát, teďka už nemám máš nic. blbé.
Přicházíme v míru. Co to děláte? A jak jste se tu odstli? Ztroskotali jsme letadlem a vůbec nevíme, kde jsme. Jste na ostrově Rembut. Tento ostrov patří jenom nám a nikomu jinému. Ale my se chceme dostat jenom domů. Aha. V tom případě tady mám mapu. Pojďte sem. Nyní jste u vrcholu spádu. Pokud se chcete dostat zpět, musíte zde k televrcholu. Tím pádem musíte projít kolem stromu oběšence. V blízkosti tohoto stromu se nachází bludné pole. Ale pozor! Pozor na bludičky. Poté musíte přeplavat obrovskou řeku Ria Moravia. Poté už uvidíte televrchol, kde najdete teleport. Pozor na divoko, tam nechoďte. A radím vám dobře, nevycházejte za tmy. Mohli byste potkat muže ve fialovém. Tady máte mapu, abyste se nestratili. Já mizím. Čau. Tak jo, tady bychom třeba mohli přespat. Dobře, tady přespíme. Jako jak přespíme? To je strom. Tady to vůbec nejde, když se takto podívejte. Nehygienické, fuj. Je to jediné místo, kde nejsou pavouci, mravenci a různá havěk. Tady pavouci nejsou, jsme skoro na kraji lesa. Tak si uklidíme, přespíme, zítra ráno vyrazíme k televrcholu a pak už budeme doma. To jako mám uklízet, jo? Já uklízet nebudu. Já si totiž koupím tebe, všechny si koupím a vy mi uklidíte. Já rozhodně nic dělat nebudu. Já pořád nechápu, kde to jsme. Fajn, tak tady přespíme. Co? Tak už jako... Vy buď ráda, že to tvoje kabelka při tom pádu přežila, jo? Zavři klapačku, Segra, tebe se nic nikdo neptal. Tak se trošku pochláp. Neusnu. Odjedu pryč. I vlák, šoví, všechno. Tak spát, to je za trest. Lidi, vstávejte. Rychle. Zdá se, že tam proběhl někdo. A jo, mi se zdá, že to byl muž ve fialovém. To máš halucinace nebo co? Tak to řekni předem. Myslíš vyspat. Zítra a si dá vyspat. Pro boha. Ježiš, tak a nehna spát. Dobrou noc. Jo, se mi to jenom nezdálo. Jo, zpět. Se mi to jenom zdálo. Něco po mě leze. Ach jo. Lena, Já nemám ponožku. já taky ne. Já nemám. Nemám ponožky. A kdo vykradl? Ukradli ponožky. Někdo nám ukradl ponožky. Segra, vrať se, zdržuješ, jdeme. No pojď, ještě dneska bychom měli dojít ke stromu oběšence. Ne, no, já jsem se vykradla. Super, zajímavé mě, co je ten strom. Super, jo! Ale musíme přejít po té pole. Víš, že jsou tam bludičky.
musí být určitě strom oběšence. Takže toto je asi bludné pole. Ano. Blodičky. Máme se na ně dávat pozor. Vidíte to? Vidíte sebe, co já? Vidíte to? Jo. Co to je? Co to je? Co to bylo? Je to pryč. Hele, vodička. Hele, další. Další. Ne. Zastavte! Nechoďte k nim! Stůjte! Vraťte se! Mám ponožky. Božky. Kde mám usekli? Tak pojďte ne, musíme jít k televrcholu. Bez ponožek? Jsi normální? No a? Jemináčku, tak pojď. Tak to je strašné bez ponožek. Tak lidi, jsme tady. Zde je obrovská řeka Ria Moravia. To je jako fakt? Kde je ta voda? Tady alespoň to, co z ní zbylo. Tak jdem, ne? Cítíte to taky? Jo. Smrdí to jako Mikovy ponožky. Moje ponožky? Jo, a smrdí to tam, tím směrem, myslím. Jdeme tam. Tak to vyzkoušíme, pojďme. Jo, jdeme, možná to jsou Ani. A aspoň tak smrdíš, to ti říct můžu. Já nesmrdím jako prase, možná teďka, že jsem se tak dlouho nemyl. A smrdí to jak sírovodí. Tam někdo je. Pojďte, schováme se tady. Ahoj, Freddy! Čau, Frede, co je? No víš, vole, vyšel ten nový iPhone G6. No super, jdem mu koupit do Apple, ne? No, ale otevíráš o půlnoci. No, tak si seženeme spacák. Mlátíme ho a bude hotovo. Ne, to není rozumné. Musíme na něj přichystat plastik a běhneme. Běžte za mnou. Jo, pojďte, tady si to vezmeme. A uzlejme si, že nebudeme ponožky použít, že jsme tak strašně rád. Tak pojďme. Co to bylo? Ponožky. Už běží. Skoč na to. Na něj!
vozby muže ve fialovém. Hele, tady to je. Ano, sláva. Televrchol. Konečně. Hurá! Jako 10 dnů. Tady teleport. Konečně. Jej. Ale jak se teleportovat? Nevím. Jak to funguje? Tak někdo vyleze nahoru. Vidíte? Jo, funguje to, takže pojenom. Domů. Leno, vstávej. Co? Vstávej. Co? Fungoval ten teleport? Prosím tě, jaký teleport, teď už je 7 hodin, pojď k večeři, prosím tě, už si radši nečti. Pojď k večeři, to zítra stihneme ten odlet. Tuhle jsem letěl do New Yorku, hned v hale zuli mi po horku. V ponožkách koukal jsem na ně, cítili chemické zbraně. Pak se to rozjelo ze svahu, řekli mi, že prej mám nadvahu. Pasažéry, co mají špéky, vozí jen na kratší štréky. Příjemný let, na ten nezapomenu jen tak hned. Příjemný let, dřív nežli v New Yorku byl jsem tu zpět. Rozepli mi u kalhot zipy, rentgenem koukali skrz slipy. Slečna řekla, hned jsem zpátky, přivedla 2 kamarádky. Pak chtěli vidět ty potvory, zpívající tělní otvory. Pracovníci sekuriti koukali mi až do kam si sám nevidím. Příjemný let, na ten nezapomenu jen tak hned. Příjemný let, dřív nežli v New Yorku byl jsem tu zpět. Bezpečák furt nebyl spokojen, tak mi vyndal zuby z huby ven. Prý ty plomby z amalgámu pískaj v bezpečnostním rámu. Pak přišli 2 služební psíci, podepsali